Tak my se to hodnotí blbě, protože jsme tady prohráli samozřejmě, přijali jsme se s nějakou taktikou a to se nám dařilo plnit první poločas. V první půli jsme byli, si myslím, nebezpečnější směrem dopředu. Měli jsme tam z mýho pohledu dvě 100% šance, kdyby jsme proměnili, tak jsme možná ten zápas mohli dovíst aspoň do nějakého bodového konce, ale na to se nehraje a bohužel druhý poločas se nám už nedařilo. Se nám nedařilo kombinovat a držet víc balón a s tím máme teďka velký problémy. Stává se nám to dost často, že nejsme schopní prostě delší čas mít balón na svých kopačkách a hráli jsme vesměs na náhodu druhý poločas, ale ten gól, který jsme dostali první, tak prostě byl po naší chybě, která vznikla na pravé straně, kdy prostě si to říkáme furt, nebo já ty hráče upozorňuji na to, co mají a nemají dělat zápase a bohužel ty kluci prostě nejsou schopní na tady té úrovni si to prostě v té hlavě srovnat a hrajou si svůj fotbal a z toho vzniklo prostě šance a rytmy v tom, že jsme otevřeli absolutně prostě střed hřiště celé a Arno to vyřešila a samozřejmě tyhle ty lepší mužstva, které jsou, tak vás za tady ty chyby potrestají a pak už jsme měli sílu na to, aby jsme ten zápas zvrátili. Tak co k tomu říct, no, tak všichni jsme jako hodně zklamaný, protože si myslím, že jsme tady něco odvíc určitě mohli, nějaký ten bod. Asi je faktem, že celý ten zápas byl prvním góle. První půle si myslím, že byla vyrovnaná, kde jsme možná i měli těch šancí trošku víc. Druhou půli asi možná Rytma už o trošku víc držela balón, ale furt si myslím, že žádný šance nepřicházely a potom z jedné chyby, kterou Rytma vlastně okamžitě potrestala, tak si myslím, že to rozhodlo celý zápas. Tak první půle asi nebyla ideální z naší strany, taky jsme to o poločase dostali od trenéra, nám to pěkně vysvětlil. Nebral si servítky a mám pocit, že druhou půli jsme aspoň částečně splnili to, co po nás chtěl, aby jsme jezdili, aby jsme víc makali, aby jsme chodili víc do soubojů a aby jsme byli důraznější a z toho plynulo to, že jsme získávali balóny a mohli jsme chodit do předčíslení, z kterých potom vznikaly zajímavé centry před bránou a i gólové příležitosti a pak jsme se i prosadili. Takže první půle od nás určitě nebyla dobrá, ale myslím, že v druhé půli jsme si to vynahradili. Tak dneska získaný 3 body, velice těžký, po první poločase jsme hráli špatně, pořádně jsme si nepřihráli, balon, chtěli jsme hrát po zemi, hodně po stranách, aby byli věci aktivní a vůbec se nám to nedařilo, byli jsme statický, pořádně jsme si nepřihráli po sobě, víceméně jsme hrozili akorát ze standardních situací a nerad bych křivdil našim hráčům, ale podle mého názoru jsme první půli vůbec netrefili bránu, takže to je těžký, co se nedá dát branka druhý půli. Jsem víceméně zopakoval, co jsem říkal před zápasem, akorát, že trošku v jiném duchu a druhou půl už to bylo podstatně lepší. Začali jsme vyhrát osobní souboje, hráli jsme důrazně, hráli jsme po stranách, chodili tam se tu bránu centry a šance, které jsme měli, tak jsme proměnili, ale a zase jsme si toho vytvořili strašně málo. Je jasný, že je to samozřejmě složitý proti soupeři, který je v 8 lidech zalezli před velkým vápnem a se tam těžko dostáváme, ale i tak jsme si kolikrát dostali do té strany a přišel tam prostě špatný centr a tím pádem jsme nemohli zakončovat, ale zase nechtěl bych křivdit, ale jsme trefili druhou půli třikrát, možná čtyřikrát bránu, ale jsme z toho 2 góly, takže pro nás, říkám, těžce vybojovaný body a se soupeřem, který kvalitně bránil a první půli měl jednu, možná dvě velice dobré příležitosti, takže říkám, vážíme si dneska bodů a protože soupeř, jak říkám, jako dobrý směrem dozadu a naštěstí nás těch šancí to mě nepotrestal.